Nazdar lidi, vole, tady jsem na karate s tím blbečkem, který ho už znáte z karate. A čekáme tady na dalšího blbečka, který se Jim se tady, vole, to nestíhá. Jestli to bude spát. A jejda, cipulka jde. No to nevím. Kamo, co tady budeme natáčet těch 5 minut, než se tady zjeví. Ježišmarja. Raketa letí. Vole, lezeš do záběru, vole. No pojď se na Filipka jede, vole. A já to tady natáčím. Dělám. Vole, nečum. Jo, mám zase. Počkej, mám zase. Já mám to zoomovanýho. Já ho zoomuju. Zoomuj to. Tak, hashtag Franta Vodník. Vidíte, jak se tady řídí na celkovou rychlostí a dělá neuvěřitelný záběry. Dneska máme cít. Jo, to jsem si všimla taky, vole. Ty krvá. Tak čau.